Yeah. Biatlonisté z Finska. To není takhle podle mě. Ne, tak jako. Už to běží? Mariette. Jeden Salo, Oli. A oni prostě ty medáky nenaběhnou rychle. Ty. Ne, já budu taky. Můžu říct si Kajzu? Třetí bod Kajza, konec. To bylo hodně, tak pojď. Tak jen. Já ti dám rovnou taky nějakou. Záludnost. Záludnost. Biatlonec to je na písmeno L. To jsou strašné otázky. Já na biatlon nekoukám, takže nevím. Ne, já taky to nesleduju. Ale promýšlím ještě, jo? Laukanen. Lagrajt. To nejsou žádný, ne? Ne, nebo žádný nejezdí. Jako napravdu něco? Ne. Lukašenko, ale tady by já to nejste možný. Lesr. Ani ty Lauka neď tebou znám. Jak to? Lede. A jo, jste Marie, lede. Dobrý Marko. Pojď. Kluby v NHL. Florida Panthers, New York Rangers, Los Angeles Kings, Vancouver Canucks, Toronto Maple Leafs, tyjo, Tampa Bay, Pinguini, nevím co jsou, Pittsburgh, děkuju. Stačí jo? Klidu zase. Komentátoři ČT Sport. Tak to není fér, ale to jo. Takže Tomáš Lachman. Jan Kobásek. Nekoukej na mě takhle. Můžu mu poradit. Jo, počkej, vlastně všichni komentáři, všichni jasně. Komentáři, no jasně, Radomír Brusák, Robert Záruba, to konec. Já jsem nevím, proč jsem myslel biatlonový komentář, víš? To nevadí. To je takový neporovnání ty otázky. No. Marveloští superhrdinové. Dobře, tak jo. Iron Man, Captain Marvel, Hulk, Hawkeye, Black Widow, Kapitán Amerika, Spider-Man, tyjo, Wasp, dobrý. Pojď nám se říct hodně krátkej. Já chci reklamovat otázku, přijde mi, že to je hodně nakladný. Pro mě jo, to je pro mě super. Ne, ale máš to. Kádr fotbalové Sparty Praha. Matěj Kovář, Asgeir Svensson, Jan Mejdr, Tomáš Wiesner, Jaroslav Zelený, Lukáš Krejčí, Leclav Krejčí, Lukáš Sladílek, Adam Karabec, předu Jan Kuchta, Tomáš Čvančer. Ha. Tak biatlonisté na písmeno S. S. Můžu být teda i jetý, odjetý. Simon Čemp, počítá se Schlesinger asi, ne? To je double S, tyjo, to je Soukalová. To je blbý, jo. To je hodně blbý. Jo, jo. Ale jako já myslím, že to nevím úplně, jako. Biatlonec je z Rakouska. Lisa Teresa Hauser, Helix Leitner, Simon Eder, Julian Eberhardt, Dunja Zouc. Ty jo, jako je to strašný, když mám jako 15 vteřin na to. Tak to hrozně, to normálně máš start, jako. Vypálíš a najednou boom, nic. Teď jim. Ne, dobře se tím.